Dneska jsme šli brzo ráno, děti byly už připraveny a nadšeny a jsme chystali nějaké cvičení, nějakou zábavnou formu a všechny děti se zapojili do toho a bylo to krásné. Hrozně hezký zážitek, emotivní, nádherný, snad proto trénuju právě malí děti, že dokážou být bezprostřední a pak, když se správně vedou, tak dokážou s obrovskou radostí projevit radost z pohybu. A všiml jsem si tedy dnes, že strašná spousta dětí, i když nesportuje, tak je relativně dobře připravená na to, aby mohli profesionální nebo amatérsky sportovat. A bylo to moc příjemné. Fotbalová asociace a Pražský fotbalový svaz jdou správnou cestou. Je to další věc, další výborný nápad, jak přivést co nejvíce dětí k fotbalu jako takovému. A to si myslím, že je jediná možná cesta. Naučila jsem se, jak bych mohla zpestřit dětem tělocvik při těch rozcvičkách a tak dále, jak tam trenéři předváděli. Takže určitě to bylo poučné i pro učitelky. Všem učitelkám i dětem, zejména teda klukům, se celý den líbil, byl to perfektní projekt. Zasportovali se, dozvěděli se důležité věci, takže nemělo to chybu, jak říkají děti. Bylo to hustý.